změny v některých tématech jsou opravdu snadné. Stačí se rozhodnout a říct si to. Udělat aspoň malý krok ve svém životě, na svém těle. Takže není důvod si myslet, že se musíte nadřít, že musíte něco dělat dlouho, systematicky a poctivě. Podstatné je rozhodnutí a nějak začít. Jsou témata, která je potřeba dělat důkladně, poctivě a pravidelně. A pak jsou témata, kdy stačí rozhodnout se, uvědomit si a říct si to, že si to opravdu dovolujete. A když si to dovolíte, tak přijde nové a nečekané, takže mezi sukulenty vám vyroste rajče. Dovolte si nová, nečekaná překvapení. Něco, co hledáte a scháníte a máte to vlastně ukryté doma, ukryté v sobě. Přijímám nová, nečekaná a radostná překvapení. Měním svá rozhodnutí a přijímám lehkost bytí. Děkuji dnešnímu Lamat rostlinné říši za podporu a přízeň.